Vážení přítomní, především bych ráda poděkovala za pozvání k tomu, abych se účastnila tady tohoto kolokvia Centrem literárních a interkulturních studií na Filozofické fakultě. Za svou osobu mohu říct, že předcházející příspěvek byl pro mě velmi inspirující a inspirativní. A ještě bych si dovolila tu poznámku, že jako jednoznačně přidanou hodnotu tohoto našeho dopoledne vnímám, že máme tady takovýhle výhled do přírody, je to přesně v duchu Mise van der Rohe, který zakázal rodině Tugendhatové, aby si dávala na stěny obrazy s komentářem, že ten nejkrásnější obraz je ten, který dokumentuje změny denního světla a ročních dob. A toto je v podstatě přesně v duchu jaksi skandinávského vnímání světla, které hraje i v literatuře velice důležitou roli. A v neposlední řadě také v literatuře muže, o kterém bude řeč, totiž Knuta Hamsuna. Tento příspěvek jsem si pojmenovala jako Rána v duši norů, také dějiny literatury mohou mít svá traumata. Adolf Hitler byl válečník, velký válečník pro lidstvo a zvěstovatel evangelia o právu pro všechny národy. Byl reformátorem nejvyššího ražení. Jeho historickým osudem bylo to, že působil v době bezpříkladné krutosti, která ho nakonec udolala. A my, jeho nejbližší přívrženci, teď v okamžiku jeho smrti skláníme hlavu. Toto vyšlo 7. května 1945 v největším a nejprestižnějším norském listu Aftenposten. Jak přijmout takovýto text do společenského narrativu, do obrazu vlastní identity? Jak přijmout takovýto text z pera autora, který je běžně označován za jednoho z největších norských a skandinávských autorů? Předmětem mého příspěvku zde není život a dílo Knuta Hamsuna. Nezmiňuji se o románu Hlad, který evropské literární dějiny mají za vpád modernismu, ani o rané tvorbě představující vrchol novoromantismu, ani o jeho díle Matka země, za níž obdržel 1920 Nobelovu cenu. Nechci interpretovat literární text, ale zachytit jisté symptomy reprezentace trauma. Je to tedy Hamsunova recepce, která nemá ve své ambivalentnosti a svém rozsahu obdoby. Oba psychiatři, o kterých zde budu mluvit, tedy Gabriel Lanfert a Leo Eitinger, k této recepci unikátním způsobem přispěli. Recepce, o které bude řeč, nese jednoznačně rysy národního traumatu. O důvodech této identifikace my jsme Hamsun se zmíním. Jak se ukazuje v současnosti, jde i o trauma literatury a literární vědy. Bylo totiž napsáno, že Hamsun se zachoval nejen jako vlasti zrádce, ale jako zrádce literatury. V jakém smyslu referenční dění s tím spojené zasahuje až do současnosti? Nejprve dovolte historická fakta. Nevím, jak se dostat dál. Neboť Miloš Havelka uvádí, že národní sebereflexe spíše než s vyrovnanou chronologií dějin pracuje s historickými centry paměti. A druhou světovou válku v Norsku, stejně jako případ Hamsun, nebudu uvádět v diachronní dimenzi
příběhu, víc otevřeným koncem, ale spíše jako obraz, který je schopen z té redukce, který je znakem a symbolem. Po osvobození Norska bylo 86-letému Hamsunovi nařízeno domácí vězení. Následoval pobyt na psychiatrické klinice v Oslo. 5. února 1946 psychiatr Gabriel Lampert a primář Arnulf Ödegaard konstatovali, že Hamsun má dlouhodobě oslabené duševní schopnosti. Díky tomuto posudku bylo odvoláno trestní řízení ve věci vlastizrady. Posudek byl s velkou pravděpodobností snahou starého muže ušetřit. Následoval pobyt ve Starobinci u Grimstadu, podle Hamsuna velmi ponižující, a na Hamsunovu opakované naléhání civilní soud o náhradu škody. 19. prosince 1947 byl vynesen rozsudek, který se opíral o jeho domnělé nebo skutečné členství v Quislingově straně NS, Národní souručenství. Byl odsouzen k pokutě, která se rovnala propadnutí veškerého majetku. Hamsun se směl vrátit na Nørholm, statek, kde žila jeho rodina. Celé toto období, o kterém jsem se teď zmínila, popsal ve svém posledním textu v knize, která nese název Po zarostlých stezkách, pro který nemohl najít, neboť jeho celoživotní nakladatel a přítel Harald Grieg byl vězněn norského koncentračního tábora a nebyl ochoten vydat subjektivní líčení, které ani v náznaku nepřipouští lítost nad pronacistickými postoji. Kniha Po zarostlých stezkách vyšla 28. září 1949 zároveň norsky a švédsky a byla v nákladu 5000 výtisků okamžitě rozebrána. Za týden se vydávala znovu. Česky byla vydána až v roce 2002. Tento text Po zarostlých stezkách se stal noční můrou i pro samotného profesora Langfelda. Jeho pozdější komentáře, které tady nemohu úplně zachytit, a debatní příspěvky na různých fórech bohužel podporují domněnku, že Langfeld nedokázal vůči jízlivému, tvrdohlavému, ironickému Hamsunovi zachovat věcně nezúčastněný odstup. Vyvrcholením Langfeldova celoživotního vyrovnávání se s Hamsunem bylo vydání soudního lékařského nálezu, to je ta poslední položka des rec psychiatriske erklary. Znalec klade otázky o rodině, přátelích, známých, o dětství, mládí, literární tvorbě, praktických a politických postojích a názorech. Diagnoza nemohla stavět na semantice odpovědí, protože ty jsou velmi přesné a často vtipné nebo ironické. Nemohla stavět ani na rozsáhlých neurologických a psychologických testech, neboť ty snížený intelekt, oslabenou paměť nebo nějakou pomatenost nepotvrdily. Posudek v té době neměl být delší než 10 stran. Tento má 83 stran a obsahuje řadu mimolékařských konstatování. Existují tedy jisté indicie, že zpráva reagovala na politickou objednávku. Ze záznamu, které Gabriel Langfeld uveřejnil v roce 78, cituji na otázku, jak vidíte sám sebe, Knut Hamsun odpověděl. Od svých začátků nevidím ve své celé produkci postavu s vyhraněnými vlastnostmi. Všechny postrádají takzvaný charakter. Jsou roztříštěné a fragmentární. Nejsou dobří, nejsou zlí, jsou oboje. Nestálí v mysli a konání. A takový jsem bez pochyby i já sám. Je velmi pravděpodobné, že jsem agresivní a že snad skutečně mám všechny vlastnosti, které mi profesor přisuzuje. Profesor znamená profesor Langfeld. Zranitelný, podezřívavý, sobecký, štědrý, žárlivý, tvrdohlavý, logicky a chladně myslící, přecitlivě.
Všechny tyto vlastnosti jsou lidské. Nejsem si však vědom, že by bylo možné vybrat jen jednu z nich a setrvat u ní jako u té nejdůležitější. Členství v NS, tedy v té Quislingově straně, po 9. dubnu 1940 bylo jednoznačně klasifikováno jako vlastizrada, přičemž Quisling sám byl popraven 24. října 1945 v Oslu. K tomu je třeba dodat, že trest smrti byl v Norsku vzrušen v roce 1902, ale byl použit paragraf, že tady se jedná o trest smrti v dobách války. Pro ně, pro Quislinga i pro ty ostatní. Podle mého soudu je celý okruh dění kolem tohoto případu, ale především v našem kontextu, spojen s reprezentací ve smyslu řečového aktu, jak uvádí Wolfgang Ise, s performativním aspektem, tedy jde o symbolické verbální konstruování určitých obrazů, jež jsou relevantní pro dobové vnímání a vidění, tehdy i dnes. Dovolte několik slov k fázi recepce. Do roku 1949 bych ji charakterizovala jako totální bezradnost a odpor k autorovi. Po jeho smrti pak odkazování na nedotknutelnou uměleckou svrchovanost. Navázalo se tak na formulaci Nordela Grieger, který v roce 1935, tedy v okamžiku, kdy Hamsun poprvé vystoupil politicky, vystoupil proti udělení Nobelovy ceny míru německému pacifistovi Karlu von Osvětskému. A dokonce se i používaly ty výrazy, které Grieg tehdy použil. Básnický genius, politický idiot. Jistým východiskem recepce v poválečných letech bylo zkoumání konkrétních děl a typologie Hamsunova modernismu, což se z dnešní perspektivy té recepce pozdější ukazuje jako jistý úhybný manévr. Já jsem tady ukázala 13 800 položek v Národní knihovně, když si zadáte Knut Hamsun nejrůznějšího zaměření. Z té recepce před rokem 2000 uvádím jako nejdůležitější a nejsměrodatnější pro recepci, která určující pro přijetí Hamsuna v Evropě i ve světě, Atleši Tam, Grand Old Man norské literární vědy, který tehdy v podstatě tedy vyjádřil jasnou převahu hodnocení autora, jakožto autora literárních textů a nikoliv autora biografického. Také náš Martin Humpal z Karlovy univerzity v Praze na Mezinárodním fóru vystoupil a také v tomto smyslu, to znamená především po stopách modernismu, to znamená 90. let 19. století v díle Knuta Hamsuna. Naprosto nová recepční fáze nastává po roce 2000, kdy dochází k pronikavé změně paradigmatu. Badatelé předkládají kritické soudy o celém uměleckém díle, čili nejde tady o tu ambivalenci nebo dichotomii, chcete-li dílo autor, které jaksi vládlo půl století, o Hamsunově literární reprezentaci. Tam, kde se mluvilo dříve o umělecké ironii, hovoří kolega Dienstad, který tady je uveden jako první, o cynismu. Tam, kde se mluvilo o impulzivním vitalismu, odkazuje Dienstad na vědomé strategie, ano, manipulace. Recepční předchůdci jsou považováni za apologety, kteří nedokázali nalézt klíč k fatální propojenosti umělecké reprezentace a sebe, reprezentace Knuta Hamsuna. Asociovat kontroverzní politické názory s duševní chorobou by mohlo vypadat jako neaktuální zastaralé spojení. A přece. Tragédie Breivikova teroristického útoku 22. července 2011 poznamenala všechny dimenze norské společnosti a mentality a nemohla zůstat bez následků ani pro diskurs o určité paralelitě, především s ohledem na propojenost psychiatrie a práva. Znamená neuróza, respektive psychóza, automaticky nepříčetnost a tím i garanci beztrestnosti.
Po prvním psychiatrickém posudku to tak vypadalo, ale Norsko padla bezmoc. Druhý posudek znalců pak otevřel možnost trestní odpovědnosti a Norsko si v den vynesení rozsudku 26. srpna letošního roku úlevně oddechlo. V roce 2009 si Norsko připomínalo 150. výročí narození, tzv. Hamsunovský rok. Dovolte pár slov i tady k této kulturní akci. Po mnohaletých protestech byla jedna ulice v jeho norském Grimstadu v tomto roce pojmenována po Hamsunovi, jinak žádná taková v Norsku neexistuje. Poprvé byla odhalena Hamsunova socha na veřejném pozemku v jeho rodišti Vågå u městečka Lom v Gudbrandsdalen. A na severu Norska, na ostrově Hamarøy, bylo otevřeno nejmodernější muzeum v Norsku, Hamsuncentret, které pořádá pravidelné letní Hamsunovské dny. V létě 2012 byla pozvána aktivistka Sara Asme Rasmussen jako host na tyto dny do Hamsuncentra a ona veřejně odmítla. Bylo pro ní nemyslitelné oslavovat v roce 2012 Hamsuna. Šéf literárního festivalu kontroval, že se nejedná o oslavu, ale o připomenutí. Ikke hyllest, men markering. A norský veřejný prostor se znovu v médiích a blozích připomněl Hamsunovu ambivalenci jen na stránkách listu Vårt Land 8000 příspěvků. Což jasně dokazuje dosah destruktivní rezonance tohoto autora. Všechny tyto dílčí aspekty jsou podle mého soudu dokladem o traumatu národní identity a mentality mladého národa. Významný norský psychiatr, rodák z Vodnice u Tišnova a přeživší holokaustu, převzal kliniku po profesorovi Langfeldtovi v roce 66. Badatelsky se věnoval, jak jsme slyšeli, posttraumatickému stresovému syndromu a způsobil jeho přijetí integraci v psychologických a společenských souvislostech. Eitinger působil v médiích a publikoval populárně vědecké texty. Považoval totiž tuto oblast za součást svého poslání. Za nenahraditelný způsob komunikace s těmi, kteří chtěli naslouchat jeho hlasu pro důstojnost člověka, proti dogmatismu a nesnášenlivosti. V Hamsunovské otázce byl konfrontován s názory, že jeho předchůdce nebyl objektivní a že se pokoušel Hamsunův text cenzurovat nebo že Langfeldova diagnóza byla politickou objednávkou. Ve svých názorech však byl Eitinger konzistentní. Langfelda sice podporoval, ale ve všech svých pracech odborných či populárně vědeckých se snažil pozornost obrátit oběti. Připustil, že Hamsun je národním traumatem Norů, považoval však za své poslání podpořit spíše ty, kteří jsou ve společnosti v menšině. Stále podtrhoval řešení konfliktu jako emocionální i intelektuální výzvu jedince i společnosti. Tak jak jsme tady slyšeli, tady tento obrázek je z novin v roce 45, proces proti napravo sedícímu Quislingovi, třetí postava zleva viditelí, je Leo Eitinger. Eitinger odkazoval na dominanci sebedestruktivní složky každé pomsty. Odplata mu byla nanejvýš nezralou emocionální reakcí. Je třeba rozlomit kruhy zla, říká. Nejvyšší hodnotou byla Eitingerovi jednoznačně tolerance. Ona draze a bolestně vykoupená tolerance, vnitřní sebereflexí, tolerance jako opak lhostejnosti, protože to by byla karikatura humanismu. Bránit se je něco jiného než mstít se, říká Eitinger. Zločinci musí být povoláni k zodpovědnosti a za své přečiny proti jednotlivci nebo skupině podle práva, odsouzení a potrestání. Eitinger považoval literaturu za významnou část svého života a o tom, jak ji používal ve svém díle odborné nebo populárně vědecké, se tady nemám čas šířit. Přesto se ve svých textech věnoval konkrétněji osobnosti a provinění Vidkuna Quislinga, neboť se sám stal obětí jeho protižidovské politiky v Norsku. Vzhledem k tomu, že Eitinger byl jednou z 25 osob, které deportaci, věznění a pochod smrti přežili a do Norska se vrátil, byl v roce 45 povolán jako svědek, to jsem už říkala.
A při zmínkách o Quislingovi Aidinger nenacházel žádné polehčující okolnosti. Reprezentace je komunikačním prostorem, v němž vystupuje více aktérů než jen text a autor. Jak píše Petr A. Bílek ve své eseji, která vyšla v roce 2012, ta esej se jmenuje Reprezentace, metafora, pojem či konce. Reprezentace přestřihává, říká Petr A. Bílek, plynulou linii komunikace od tvůrce k příjemci a vytváří prostor pro neporozumění, omyl či podvod. Reprezentace je tedy jak prostředkem komunikace, tak i komunikační překážkou. Konec citátu, já vám děkuji za pozornost.